Hannibal žurnál je nový interaktivní časopis, který dostanete 4x do roka. A každé tohle číslo bude mít své vlastní dedikované téma. To první je o Vysokých Tatrách. A co v něm najdete? Třeba tipy, jak vyrazit do Zimních Tater pěšky, kam zalezením a jaké cesty si vylézt, když jste začátečník, anebo i třeba pokročilejší lezec. A taky tam najdete mapku a popis tatranské Autoroute, tudíž přechodu celých Vysokých Tater na skialpech. A nezůstaneme jenom u toho. Samozřejmě tam najdete i spoustu tipů, jak se správně na dané aktivity vybavit. Ale není to jenom tupé listování stránkami. Každý produkt, který tam uvidíte, jedním jediným klikem vás přenese do našeho e-shopu a už si můžete přečíst všechny ty bohaté informace, které tam máme. Ale neplatí to jenom o produktech. Ze seznamu chat se jednoduše proklikáte přímo na webové stránky, kde si můžete rezervovat ubytování. U recenzí, které v našem žurnálu najdete, máte rovnou odkaz na video a jedním dotykem video přehráváte. Zkrátka a jednoduše, interaktivita, která by v 21. století měla být normální. A teď už konečně je. Je nám ale na druhou stranu jasné, že ne všichni chcete být online a chcete si prohlížet takovouhle parádní věc na monitoru počítače. V tu chvíli i pro milovník tiskařské barvy a recyklovaného papíru máme omezené množství, které vytiskneme. To ale nebude zadarmo. Jestli chcete mít papírovou kopii Hannibal žurnálu u sebe doma, můžete si ji na našem e-shopu koupit, stojí 39 korun, což je cena menší, než jsou výrobní náklady. A my věříme, že takovou hodnotu má. Má hodnotu papíru, tisku a práce spousty lidí. Tak ať se vám dobře čte.